Každý by chtěl poznat pravou lásku. Ale ne všichni mají to štěstí, že ji najdou. Přesto tam někde venku je a čeká na ně. Proplétá se nepředvídatelnými cestami a možná přijde ve chvíli, kdy to člověk nejméně čeká. Děkuji vám, mladíku. Nemáte zač. Někdy stačí už jen jeden malý krůček. Jeden krůček, který všechno změní. Dobrý den. Dobrý den. Dáte si něco? Jednu tatránku. 10 korun, prosím. Děkuju. Tak. Naschledanou. Avšak někdy se ani ten jeden malý krůček nedaří překonat. Dobrý den, slečno, já bych se vás chtěl na něco zeptat. Ano, prosím. Víte, vy... Neprodala byste mi jednu tatranku? Samozřejmě. A nechtěl jste se zeptat ještě jo, na chtěl. Něco? Vlastně chtěl. Víte... Tady máte i kofolu. To bych si totiž taky dal. Aha. Jak si přejete? 35. Děkuju. Tak. Naschledanou. Naschledanou. Nevždy je cesta za láskou procházka růžovým sadem. S dostatkem odhodlání se ale dají překonat i složité překážky. A když je odhodlání k tomu poslednímu krůčku nezadržitelné, může být pozdě. Ale nemusí. Ahoj. Tak co, ta tránka dneska nebude? Já jsem Eliška. Počkej na mě! Já jsem Petr, rád tě poznávám! Pravou lásku by chtěl poznat každý. Ale cesta k jejímu dosažení není vůbec lehká.
Naopak. Je velice nepředvídatelná a složitá. Jak to nakonec všechno dopadne, to je jen a jen v rukou osudu.